Na cestě klikatý jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízký pár. Tak to pochopu, že konec. Ráno vítr fouká do polí, každá rána jednou přebolí. Na stole prázdný flašky od vína. Na cestě klikatý jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízký pár. Tak to pochopu, že konec.
ráno vítr fouká do polí, každá rána jednou přebolí, na stole prázdný flašky odbývá. Na cestě klikatý, jsme jenom já a ty, nesmíme zastavit. To je náš příběh, cítím blízky pár. Tak to pochopu, že konec.